Ahoj, tady Marek. Ahoj, tady Marina. Posloucháte Marný jojo, pohodový podcast o životě, o světě kolem nás a o tématech, co nás baví. Přátelé, vítáme vás u 23. dílu podcastu Marné jojo. Jako vždycky na začátku vám chceme připomenout, že máme Discord server, všechno k němu najdete v popisku téhle epizody. A teď už jdeme na to, co se stalo v tom posledním měsíci. Ten poslední měsíc byl dost fajn. Zažili jsme různé věci. Začnu třeba tím, že jsme jeli na kongres mládeže do Strážovic. Kde to je jako moc krásné. Je to vlastně pod Kyjovem, pod Brnem. Říká se té oblasti Moravské Toskánsko, prý kvůli tomu, jak je tam krásně zvlněná ta krajina. Dokonce prý snad existují nějaký webovky, které to popisují, proč se tomu tak říká. To byl dobrý zážitek, myslím si, že ten workshop byl snad v pohodě. Nevím, jestli se nám povedl tak, jak jsem úplně chtěla, ale bylo to poprvé, co jsme měli nějaký workshop spolu takhle na kongresu a jsem spokojená. No, bylo to jako zajímavý zážitek pro mě zažít zase o generaci mladší mládežníky. Já jsem zvyklý na to, že když v naší generaci byly podobné workshopy, tak prostě byla zuřivá debata. A tady prostě tahle generace je trošku mlčenlivější, no. Ale tak povídali jsme o tom, jak to máme. Shodou okolností vlastně právě díky tomuhle podcastu si nás pozvali, ano. Protože jsme mluvili na téma chyby a dokonalost. Kdybyste chtěli slyšet takový sumář toho našeho workshopu, tak si můžete poslechnout náš, myslím, 9. díl Chyby a dokonalost. To je takový základ, ze kterého jsme vycházeli a pak jsme hodně povídali o nějakých svých chybách, o tom, co se třeba v životě nepovedlo a pak, když jsem se ptal některých lidí, který jsem tam znal na nějakou zpětnou vazbu, tak říkali, že to nebylo špatný, no tak snad, no. A jako nebyl to snad úplně propadák. Jako my jsme k sobě hrozně kritický, jo, takže tak. No. Pak teda, co musím doporučit, je Barbie film. Spousta lidí o tom má špatný očekávání, jsem zjistila. Někdo si myslí, že to má být jakoby hraná verze těch Barbie filmů, na který jsme zvyklí. Ale tak to není, prosím vás. Jo. Prostě je to taková, nevím, jestli bych to nazvala úplně jako satira patriarchátu, ale to úplně, to je asi hodně silný. Jakože patriarchát se tam řeší a jako prostě náhled na ženu, který je způsobený nějakou tou naší kulturou z minulosti, což ovlivňuje nás až dodnes. Je to prostě hrozně zajímavý, ale je to zároveň i vtipný a mně se to líbilo. Na konci jsem uronila jednu slzičku a šla jsem domů velice spokojená a nadšená. A teda soundtrack I'm Just Ken úplně miluju a i spousta jiných písniček je tam skvělých. A pak jsme jeli na tábor. Tábor byl na téma Jumanji, což teda taky můžu doporučit. Hlavně mně přišel hrozně děsivý ten první film s tou deskovkou. Takže já k němu mám trošku jakoby odstup. Ale ty nový 2 filmy mi přišly jako vtipný a moc jsem se je užila. Jo, já jsem teda viděl jenom ty nový filmy. I když toužil bych si sehnat někde ten původní film s Robinem Williamsem, protože všichni teda říkají, že je moc dobrý. Tábor byl moc fajn. Měli jsme velký vítr, ale naštěstí se nikomu nic nestalo. A pak teda ještě jsme měli několika denní déšť, že prostě jednoho dne ráno se prostě spustí déšť a třeba 3-4 následující dny nepřetržitě dnem i nocí prší. To bylo hodně takový napínavý, protože my jsme sledovali, jak ty kapky prostě pomalu se propouštějí tou naší plachtou toho stanu, ale my jsme uvnitř toho stanu měli ještě jakoby stanovou ložničku, nebo jak to popsat, a tam prostě ty kapky stékaly po ní a opět jsme čekali, kdy začne propouštět i ta ložnice, ale vydržela. No, asi, nevím, já se kloním k tomu, že to asi byl jako vnitřní kondens v tom stanu, ale asi něco maličko i propouštělo. Prostě když se mám nahoře na té plachtě vidět loužičky, tak ona má trošku tendenci prosakovat. No. Takže to, tábor, ale super, vrátil jsem se mega unavený, ale bylo to jakoby vesměs fajn. Mm-hmm. A ještě nic tam máš? Jo, jenom to, že se intenzivně, nebo snažím se o to, aby to bylo intenzivní. Prostě mě čekají teď přípravy ke státnicím.
Cože budeš, tak držte palce, prosím. Co tvůj poslední měsíc? Já jsem měl taky zajímavý měsíc. Shodou okolností přesně ve chvíli, kdy vycházel náš minulý díl, to znamená díl 22, tak já jsem v těch 12 hodin, myslím si, že to bylo v těch 12 hodin, jsem stál ve vodě a křtil jsem 7 lidí. A ne, že by u toho zveřejňoval ještě tu epizodu, jo, ta epizoda se zveřejňuje automaticky. Jo, to je naplánovaný, ta se roboticky zveřejní. Ale byl jsem ve vodě a měli jsme křest v Rumburku, 7 lidí se rozhodlo, že chtějí jít s Bohem svým životem. A bylo to hrozně fajn. Jo, bylo to moc příjemná atmosféra. Byli jsme na jednom místě u Šluknova, takže jsme křtili venku v přírodě. Bylo to moc fajn, moc se mi to líbilo, moc to bylo taky povzbuzující. Bylo hrozně příjemné vidět to nadšení v těch lidech, že jim o věci jde, že jim o křesťanství jde, že to s Pánem Bohem mysleli vážně. To bylo moc příjemné. O workshopu na kongresu jsme už mluvili, tábor taky vesměs, to byl takový hodně pracovní měsíc a bude to jenom pokračovat. No. Teď mám před sebou United, a až tenhle díl vyjde, tak už bude po Unitedu, ale tam budu taky. No a pak se uvidí. OK, to byl náš poslední měsíc a my jdeme na další téma. Dnešní téma jsou společné aktivity v dlouhodobém vztahu. Tohle téma nám navrhla Markétka na Discordu, za což moc děkujeme. A hned na úvod je potřeba říct, že jako budeme tady mluvit jenom o našich osobních zkušenostech, nejsme žádní, neberte to prostě jako nějakou poradnu, jo, nebo tak něco, fakt ne, prostě to, co tak nějak vyhovuje nám, o tom tady budeme mluvit dneska. Přinášíme takové věci prostě z nějaký naší kuchyně, co nám funguje, co máme pocit, že má nějaký smysl. Po případě to, co jsme někde zaslechli a přišlo nám zajímavé to zkusit i aplikovat do našeho života. Jo, přesně tak. Asi první věcí, která hodně ovlivňuje to, jak trávíme společný čas nebo jak vybíráme naše aktivity, je to, že my máme tendenci věci hodně plánovat. Mm-hmm. Já vím, že některý lidi to mají nastavený tak, že mají mnohem radši, když ty věci jakoby nějak přirozeně vyplynou, že se prostě nějak jako stanou, ale my vzhledem k tomu, jak jsme spolu chodili, protože my jsme byli v dlouhodobém vztahu, ve vztahu na dálku, když jsme se zpočátku viděli jednou za měsíc na víkendy, tak jsme byli hodně nucený to plánovat a ve svým podstatě teď i částečně kvůli mojí práci, ale myslím si, že částečně i kvůli mému a tvýmu nastavení prostě ty věci plánujeme dopředu, jo? No hlavně i kvůli mý škole. A jo, prostě je tam doopravdy hodně proměnných, kvůli kterým prostě chceme plánovat, aby ty věci byly. Což si myslím, že mezi našima vrstevníkama je trochu nezvyklý. Někdy se lidi divějí tomu, že máme věci naplánované na 4 roku dopředu třeba, nebo i díl. Takže to jako jestli jste člověk, který úplně neplánuje a který spíš nechává ty věci vyplynout, tak možná úplně se s náma neshodnete na některých věcech, ale říkám, přinášíme to, jak my to máme. Takže myslím si, že hned od té doby, co jsme začali být manželé a začali jsme spolu nějak jako víc žít a byli jsme spolu mnohem častěji než jenom za měsíc, tak si myslím, že velmi brzo, já mám takový pocit, že bezprostředně po svatbě jsme založili takový jako zvyk, že jednou za měsíc se snažíme udělat si takový jako větší rande, jo? Někam prostě jít na večeři, nebo do kina, nebo na něco. Je pravda, že v poslední době spíš se z toho stalo to, že si objednáváme jídlo domů, ale snažili jsme se o to. Mně přijde, že to objednávání domů hodně vyplývá ještě z té covidové doby, páč všechno bylo zavřený, ale rozvozy, jo, to byla jakoby naše strategie, jak nějak si najít nějaké potěšení v té poměrně pochmurné době. A no, je pravda, že se snažíme se k tomu vrátit,
tomu původnímu stavu, ale občas prostě to tak pořád je, no, že jsme líní. Je pravda, že to je taky věc, kterou jsem se naučil od jednoho kazatele nebo na nějakém předmanželském semináři nám to říkali, že máme manželský fond, že prostě každý měsíc dáváme do takového v uvozovkách fondu prostě obnos peněz, který používáme na to, že pak právě za tyhle peníze můžeme jít někam na večeři nebo si pořídíme něco hezkýho. A tím to podle mě začalo, že jsme prostě vždycky jednou za měsíc jsme chtěli takhle někam zajít a v poslední době jsme to, nebo se snažíme to transformovat i do toho, že každý týden si na sebe udělat čas, jo, třeba udělat si nějaký příjemný večer, podívat se na film, zahrát si diskovku, jít někam na procházku, i když někdy kvůli hektickému programu se nám to neúplně daří. Jenom by bylo podle mě dobrý, ty jsi tady zmínil předmanželský seminář, tak vysvětlit, co to je. Jo. Myslím si, že to je ve většině církví. Pokud chcete mít církevní svatbu, zpravidla po vás budou chtít, abyste absolvovali předmanželský seminář. Je to takový kurz o tom, abyste se lépe poznali, abyste lépe pochopili, co to je manželství, abyste na to byli lépe připraveni. Je zajímavý, že většina církví to pro vás udělá, řekněme, v dobré kvalitě zadarmo. Zjistil jsem v poslední době, že je to velice lukrativní biznis a že mnozí kouči a guru a psychologové a terapeuti za těžké peníze nabízejí tyhle kurzy, že vás připraví na manželství. V uvozovkách. V uvozovkách a myslím si, že tam nedělají až zas tak moc jinýho než my, takže pokud chcete mít dobrý kurz předmanželský, zajděte si do nejbližší církve, pravděpodobně vám ho udělají zadarmo. Takový tip, jako. Tak a poslední věc, a vím, že ta hodně tobě ležela na srdci, a to je společná dovolená. Už jsme, myslím, o tom mluvili v předchozích dílech, jak pro mě osobně je někdy náročný vybírat si dovolenou a je to kombinace mnoha aspektů, je to kombinace mojí práce, která je hodně jako časově náročná, ale je to taky kombinace toho, že jsem nějaký věci ve své práci špatně nastavil a že některým lidem a věcem jsem hranice špatně nastavil a pak jsem zjistil, že horko těžko nacházím nějaký volný termíny pro svoji vlastní dovolenou a ve své podstatě letos si to vzala hodně na starosti ty, že už velmi brzy jsme pevně stanovili termín, kdy na tu dovolenou pojedem. A já jsem teda letos měl ten luxus, že jsem tak jako velmi vágně nastínil nějakou svoji představu a ty jsi tu představu zrealizovala. A bylo to hodně fajn. A vnímám to, že to je třeba jedna z věcí, do který potřebujeme jako dál investovat a více jí věnovat a že je hodně důležitá. Jo, že prostě ten společný čas, kdy člověk vypadne z té rutiny, je třeba jenom s tím partnerem, my máme ještě tu výhodu, že nemáme děti, takže pro nás je to vyloženě jako dovolená ve dvou, tak je hodně důležitý, hodně jako i zbližující, aspoň pro mě. Jo, určitě. Jako mně přijde, že potom, co jsme poměrně dlouho byli bez takový společný dovolený, tak mi přišlo, že toho člověka, že tebe poznávám znova trochu jinak. Jak vlastně každý z nás funguje, když se nevěnuje žádný práci a tak. Jako bylo to pro mě vlastně zajímavý i z tohohle hlediska, protože mi přišlo, že fakt jsme hrozně dlouho, že jsme nebo já nevím. Ne. To bylo, myslím, v roce 2019, kdy jsme byli na takový nějaký pořádný dovolený a pak až letos. Takže to bylo fakt zajímavé i z tohohle hlediska. Jeden můj kolega říká, že vlastně taky je farář, dělá stejnou práci jako já. On říká, že pro něj dovolená začíná, když opustí hranice státu. Jo, když sedí v letadle a přeletí hranice České republiky, tak v tu chvíli začíná dovolená. A musím říct, že ho velmi chápu. Protože častokrát člověk technicky může být dovolenou, ale když je prostě v místě svého bydliště, když ty lidi vědí, že je doma, tak to vlastně dovolená moc není. No. Mně přijde, že jako pro nás to nemusí být za hranice toho našeho státu, že stačí vyjet za hranice našeho města
a už je to lepší. Ideálně za hranice okresu, ještě líp za hranice kraje. Jo, takže jsme byli hodně na Moravě, chápete to dobře. To je jedna věc. V rámci, nebo já jako kazatel, abych mohl dávat ty předmanželský semináře, tak jsem musel absolvovat školení, jak se to dělá. A na jednom z těch školení, kterých jsem absolvoval víc, tak nám říkali, že takový hrozně dobrý princip, jak si na sebe dělat čas, je zhruba následující. A teď je to nějaký obecný princip, já vůbec neříkám, že nám se daří ho plnit. Jo. A to je, že by partneři nebo manželé spolu měli trávit jeden večer týdně, jeden celý den měsíčně, jeden celý víkend za čtvrtletí a minimálně jeden celý týden za rok. Jo, to znamená jeden večer, jeden celý den, jeden víkend, jedna týdenní dovolená, takže by to mělo ideálně vypadat tak, že během toho měsíce máte jeden den, 4 večery, během roku 4 víkendy a během roku 1 dovolenou. Mm-hmm. A musím vám říct, že to se nám určitě nedaří. Hlavně ty víkendy teda úplně moc ne. No. Mně přijde, že některé ty položky se nám jakoby daří víc než ty jiný. Jakože ne, že bychom to měli někde na ledničce nebo na nástěnce a podle toho se řídili. To vůbec, spíš to tak jako máme někde vzadu v hlavě, že se nám to líbí, tahle ta myšlenka. A přijde mi, že třeba víc spolu trávíme ty večery a jako záleží, co je myšleno těmi víkendy. Jako mi přijde, že spolu trávíme docela dost víkendu, ale je pravda, že to je často v rámci jako té kazatelské služby. No. Že tak, jak já jsem to pochopil, je to tak, že ten víkend je chápaný tak, že jenom ty manželé o samotě nepracovně jsou někde pryč. Že dokonce, když jsme se bavili o tom, že to je třeba rodina, která už má děti, tak ten víkend by měl být bez dětí. Jo, tak to je o to vyšší level náročnosti, no. Jo, nebo takhle. Vlastně všechny ty části nebo všechny ty úseky toho času by měly být vždycky bez dětí. Že jeden večer týdně bez dětí, jeden celý den měsíčně bez dětí, jo, ten víkend bez dětí a ta třeba týdenní dovolená bez dětí. Mm-hmm. Což mi přijde ještě vyšší level. Jo. A znám teda jeden bývalý kazatelský pár, už nepracují jako kazatel, nebo už ten člověk nepracuje jako kazatel, který to striktně drží. Mm-hmm. Fakt znám jako příklad, kde se to fakt daří. Takže to je takový, jak bych řekl, to je takový ideál, ke kterému asi jako mířit. Na té úrovni večerů a dnů se nám to asi daří. I ta dovolená relativně, ty víkendy jsou takový. No ty víkendy jsou pro nás hodně náročný. Tam bychom na to mohli zapracovat. Tak, pojďme se překlopit do takové jako každodennosti. Jak to třeba máme v takovém tom každodenním, běžným, rutinním životě, jak tak tady spolu jako já jsem chtěl říct soužijeme, ale to nedává moc smysl. Existujeme. Jak tady spolu existujeme a jak třeba se projevuje nějaký trávení společného času. Já začnu tím, že já jsem hodně fixovaný na to, že jsem nerad, když nejsme spolu. A pamatuju si na to, když jsem byl ještě v Českých Budějovicích a to jsme opravdu se vídali jednou za měsíc na víkend, tak jsem tehdy byl v kavárně s jedním člověkem, kterýho si z Českých Budějovic velmi vážím, oba ho známe. Považuji ho za svého blízkého přítele, který mi vyprávěl o vztahu s jeho tehdy už ženou dlouholetou, ale vyprávěl mi, když spolu ještě chodili. A on říkal, a teď doufám, že to řeknu správně, jestli se spletu, tak se moc omlouvám, ale jako na principu to asi moc nemění. Já si myslím, že on řekl, že od doby, co spolu začali chodit, ale je možný, že od doby, co jsou spolu manželé, jo, tak jedna z těch věcí, od sebe nikdy nebyli díl než 3 dny. Jo? Že nikdy nebyla nějaká pauza, kdy se neviděli delší než 3 dny.
jako jim k tomu nahrávalo to, že oni vlastně chodili do stejné třídy a všechno tohle. Oni prostě byli ze stejného města, chodili na stejnou školu a tak dále. A já si pamatuju, jak to na mě tehdy zapůsobilo a říkal jsem si, Ježkovi oči, tak prostě to by bylo tak skvělý, jako se s Mary vidět co 3 dny, když jsem tě vídal prostě jednou za měsíc. A uvědomuji si, že hlavně od té doby, co jsme spolu začali jako bydlet a žít, tak hrozně těžce jako nesu, když tu nejseš. Je pravda, že kolikrát mě to až zaráželo, protože hlavně ty první ročníky na bakaláři byly takový, že jsem kolikrát byla prostě od 6 ráno do 8 do večera pryč. Mm-hmm. A ty prostě jako vždycky, ty už jsi zase pryč a tohle a že bys mě chtěl doma. A já když jsem kolikrát byla doma, tak já jsem nabyla dojmu, že prostě chceš něco podnikat, ale ne, ty jsi jenom chtěl, abych tady byla, že jenom ta přítomnost tě prostě hrozně uklidňovala a já jsem si musela vyjasnit to, že jako, že jako je zatím tohleto. No, že jako, já jsem vlastně zjistil, že to není úplně o tom, že jako každou minutu toho dne jako musíme prožít vedle sebe, jo? Že prostě chodíme prostě spoutaný jak siamský dvojčata, jo? A že prostě já jdu obědvat, ty jdeš obědvat, já si jdu zdřímnout, ty si jdeš zdřímnout, já jdu na záchod, ty jdeš na záchod. Jo? To ne. Mně jde vlastně o to, že jako vím, že tady seš a že jako vždycky je ta příležitost jako být spolu. Že když prostě potřebuji něco probrat, když mě prostě něco naštve, tak jako jenom otevřu jedny dveře a ty tam seš a můžu ti to říct. A jakoby když to reflektuju v poslední době, tak mě až jako zaráží, jak velký efekt to na mě má. Já si třeba pamatuju, že krátce po svatbě jsme hodně řešili to, že když jsme byli v Benešově, tak se trochu bála, když jsem tam nebyl. Prostě dělalo to tam takový nějaký divný zvuky a tak. A říkala si, když tam nejseš, tak se mi blbě usíná. Mm-hmm. A já jsem zjistil, že já to ve finále mám úplně stejně. Že prostě blbě se mi spí, blbě usínám, když tu nejseš. A to se jako, nebo jak bych to řekl, to vlastně pro mě znamená, že ten společný čas jako je o tom, že když prostě se tady míjíme, jo, ty si prostě děláš svoje vlastní věci, jo, já nevím, třeba se připravuješ na státnici, já si tady pracuju, ale prostě stává se, že tady procházím, jdu se napít, jo, nebo třeba jdeme spolu jíst. A mně hrozně jako se líbí to, že si prostě můžeme popovídat, jo, něco ti můžu říct, třeba mám za sebou nějaký náročný telefonát, nebo prostě něco se snažím dělat a nejde mi to a prostě bezprostředně mám někoho, komu to můžu svěřit a říct prostě, hele, tohle mě hrozně štve. Tohle mě hrozně vytáčí, nebo se může nějak podpořit, nebo prostě vidím, že jednomu z nás se nedaří, tak se prostě můžeme obejmout, podpořit se a to mně přijde hrozně fajn a přijde mi, že to dělá, že to je jako hrozně zanedbatelný a spousta lidí by to mohla snadno přehlídnout, ale pro mě je to hrozně klíčový. Mm-hmm. Že to dělá v tom vztahu podle mě hrozně moc. To si jaký myslím, no, máme to stejně. Že třeba teďka na tom táboře, vím, že za námi bylo několik lidí a říkali, vy jste spolu tak jako hezcí, vám to tak sluší a to. A mně prostě přijde, že jenom jako bezprostředně vyjadřuju to, že mám jako radost z toho, že tam seš. Mně přijde, že na tom táboře tím, že každý z nás měl tam jinou roli, tak jsme nebyli spolu tak moc. My jsme jakoby věděli, že spolu existujeme v tom prostoru toho tábora a jeho blízkého okolí, ale fakt jsme k sobě jako neměli jsme na sebe čas a tak když jsme jako už konečně u sebe byli na těch pár minut, tak prostě to vyjadřujeme i tou haptikou, že se prostě jakoby obejmeme a přitulíme nebo něco a prostě ty lidi jako si toho všímají, ale jako sorry, my prostě jenom doháníme náš absťák. Jsou to prostě taky jako drobné věci, které neustále tě jako ujišťují v tom, že je všechno v pořádku. Mm-hmm. A to je třeba pro mě hodně vysoká hodnota, jako vědět, že je všechno v pořádku. OK. To jsme rozebrali trošku nějaký jako obecně, jak to vnímáme, trošku takovou tu každodennost. A aby jsme se dostali taky k něčemu praktickému, co teda opravdu děláme, tak jsme každý vybrali zhruba 3 věci, které spolu rádi děláme a jsou to takový třeba i tipy pro vás a možná můžeme i trošku jako vysvětlit třeba, proč jsme ty věci vybrali a udělal bych to třeba tak, že se budeme po jedné věci střídat, že jednu věc řekneš ty, jednu věc řeknu já třeba. Jestli chceš začít
Může být. Tak klidně můžeš, tak začni, nějak stručně představ tu svoji věc a pak se o ní můžeme chvilku popovídat. Tak já tady na prvním místě mám procházky a výlety. Hodně to asi souvisí i s tím nějakým jako tím nastavením jako trávit spolu ten jeden den. Někdy teda i večer, ale večerní procházky moc neděláme, takže spíš ten den, když jde o nějaký výlet. A mně vždycky přijde, že tam prožijeme něco zábavného, vtipného, zajímavého. Nikdy nezapomenu na stezku Nový Prales u Ještědu. To byla skvělá vycházka, výlet teda. A vlastně fakt mi to přijde fajn, že se zase můžeme poznávat zase v tom jiném prostředí a tak. Mně všeobecně přijde, že pro tvoji nějakou jako psychickou pohodu a všeobecně pro dobrý pocit hodně jako pomáhá ti vyjít ven. Prostě být v přírodě, dostat se prostě někam jako z těch 4 stěn pryč. A je pravda, že to není o tom, že děláme nějaký 20-kilometrový tury, ale častokrát prostě jenom sednout do auta, odjet 20 kilometrů vedle a prostě pár hodin někde jako strávit nějaký čas, jo. Já si vždycky pamatuju, že si říkala, že máš ráda, když jsou sebou svačinky, třeba Tatranka, že ti to dává takový jako výletový feeling. Ano. Že prostě někde si snížíš takovou Tatranku, jo. A je to hrozně fajn, jo. Třeba teď aktuálně, jako se mi vynořuje vzpomínka, jak jsme byli právě kontrolovat to místo na křest a prostě dělali jsme si takovou procházku hezkým lesem, pak jsme tam někde si roztáhli deku, jo, udělali jsme si piknik a tak a vím, že to bylo jako moc fajn. Jo, protože jako tak, jak jsi mluvil o té psychické pohodě a tak prostě hlavně potůčky, to úplně ve mně vzbuzuje úplně harmonii v mojí duši, jo, to je úplně tak, já jsem na to úplně šáhla. Já to mám tak ráda. To je prostě tak hezký. No a jako je ti jasný, že jsem se právě dozvěděla, že u Hejnic jsou někde mloci, takže vyrazíme pak někdy na mloky. Nejenom u Hejnic, já mám takový pocit, že přímo tady v Liberci. Jo, to jsem taky slyšela, ale tam jsem je nenašla. Tak já jsem myslela, že si dělá jako srandu někdo. Ne. Jako, že to real thing. No, teď tam jsou upozornění, že s nimi nemáš nic dělat, že jsou chráněný. No já myslím, že to je jenom nějaká naučná stezka. Já jsem si to pořádně nečetla, no dobře, takže až budu chodit z práce, tak budu hledat mloky. Já si myslím, že tam jsou. OK, já za sebe mám vybraný deskovky. Ano, to je sranda taky. Někdy teda nás to zkouší jako zkouší nás to v tom slova smyslu, když se třeba já urazím, nebo tak něco, jo, i tady z toho hlediska. Jako všeobecně já mám pocit, že jako jsme hraví a máme rádi hry. A je pravda, že jsem se dlouho snažil jako najít nějakou počítačovou hru, kterou bychom mohli hrát spolu. A je to těžký, protože Mary je hodně vybíravá. Mimochodem, a to jsem si teď vzpomněl, jednu z her, kterou jsem jako Mary přesvědčil, aby hrála a fakt nás bavila a fakt byla dobrá, je It Takes Two pro 2 hráče a je to taková, skoro bych řekl, jako párová terapie, takže to velmi jako doporučuji, ale jinak deskovky máme rádi a Mary chce něco říct. Ještě Stardew Valley nás bavilo. Stardew Valley je taky výborný, ale to je prostě poklad, no, to je úžasná hra. Takže to a přijde mi, že deskovky jsou takový jako příjemně strávený čas. Jo, snažíme se vybírat takový nějaký, který si člověk jako oddechne a vím, že je to takovej náš jako přirozená náplň toho, i když prostě přijde někdo na návštěvu, třeba můj brácha, nebo když tady máme prostě někoho na návštěvě, řekněme z naší generace, tak většinou jako řekneme, a nechci si něco zahrát, jo, otevřem tady skřínku, máme tady nějaký hry. A přijde mi, že to je hrozně fajn. Vím, že v poslední době se docela jako, mám takovou poznámku a i na dovolený jsme si to říkali, že bychom chtěli jako tomu věnovat víc času, že prostě udělat si třeba nějaký herní večer, každý týden prostě dát si na hodinku prostě hru. Je to takový jako příjemný. Mm-hmm. Tak, co tam máš dál? Tak já mám dál, já jsem si to nazvala jako společná služba. Když se třeba věnujeme jako tomu táboru, nebo jsme se teď docela věnovali mládeži,
Nebo když jsme třeba rozdávali roušky během covidu, byť to bylo jenom jednou, ale do dneška si na to vzpomínám, že to bylo fajn takový odpoledne, možná i celý den, si teď nemůžu vybavit, jak přesně to bylo dlouhý. A prostě mi to přijde hrozně fajn s tebou dělat nějakou dobrou věc pro druhé. Protože mi přijde, že se v tom hodně učím od tebe. Občas tam mám taky svoje takový silnější momenty, ale hlavně mám pocit, že mě to fakt jako obohacuje v tom, že se furt něco nového učím. Je to možná trošku způsobený i tím, že já mám prostě spoustu jako aktivit v rámci své práce a protože nechcem být dlouho bez sebe, tak většinou jdeš se mnou. To je třeba podle mě případ toho tábora, jo? Protože nechtěli bychom být 14 dní jako každý sám, tak vím, že jednou to tak bylo, protože ty si z nějakého důvodu nemohla a teď vlastně 2 roky po sobě jsme na táboře byli a každý tam děláme něco jiného, ale vnímám, že to je vlastně jako hrozně fajn, že prostě jsme spolu někde, zažíváme něco nového a je to fajn. Já tu za sebe mám cestování autem. Mm-hmm. Že vlastně mi přijde, že spolu rádi někam cestujeme, ať už je to třeba k mým rodičům, nebo jedeme na nějakou akci, tak to máme rádi. Já si vzpamatuju, že jsme relativně krátce po tom, co jsme měli svatbu, jsme říkala, že máš se mnou ráda cesty autem a to z toho důvodu, že se mnou dobře povídá, protože nemůžu odejít. To je možná daný tím, že ty rád jako chodíš během mluvení a plus, že v tom autě nás jen tak něco nevyruší. No. Jo, přesně tak. No. To je třeba pravda, že já když telefonuju s lidma, tak já u toho hrozně rád chodím. Já nachodím někdy i kilometry během hovoru, prostě sem tam. A to doopravdy nekecá, jo? Můžu vám to potvrdit, je to pravda. Nebo přijde mi, že vždycky jako v autě vyplynou takový jako hrozně dobrý témata a řešíme třeba, jo, buď třeba odjíždíme z nějaký akce a bavíme se o té akci, co se nám líbilo, co se nám nelíbilo, nebo řešíme něco, co se děje v našem okolí, nebo něco plánujeme, bavíme se o tom a přijde mi to hrozně super. Tak, můžu na další bod? Yep. Tak já mám tady vaření. Jo. Já s tebou hrozně ráda vařím. Ať už jako někdy to je tak, že jeden jakoby vede tím jídlem, nebo jak to říct, že jako je takový ten šéf a ten druhý je ten pomocník. Někdy se to střídá prostě, jo, ale hrozně moc mě to baví s tebou, je to fajn a je to taky takový zbližující. Tam je asi jako dobrý říct, že my jsme takový trošku jako foodies, ale ne v tom slova smyslu, jako že chodíme rádi do fancy restaurací a fotíme si to, ale v tom slova smyslu, že prostě máme rádi dobré jídlo a jako rádi ho připravujeme. A mně přijde, že to, v čem to vaření jako pro nás funguje skvěle, je, že oba vaříme. Mm-hmm. Oba vaříme, řekl bych, přibližně stejně často a každý z nás umí něco jiného. Takže jsou jako, nebo už jsme to tak vychytali, že prostě jsou recepty a řekneme si, to víc umí Mary, jo, tak v tu chvíli prostě vaří Mary a já třeba řekněme, jsem v takový té funkci toho jako podavače, přidavače a některé věci asi prostě líp už umím já a je to hrozně fajn, jako vlastně baví mě ten proces té přípravy, baví mě ten proces toho jedení, jo, vlastně mě docela baví i ten proces toho nakupování často. Jo, to je taky pravda, že to vaření je spjatý i s těmi nákupy, no. Já tady za sebe mám poslední věc a to je společný humor. Nebo společná zábava. Mně přijde, že prostě my dva jako výborně se navzájem dokážeme rozesmát a přijde mi, že když jako je dobrá nálada, tak výborně od sebe dokážeme se i jako pinkat si navzájem ty prostě nadhlzy a prostě společně se smát. Vím, že svýho času jsme dělali to, že prostě třeba jsme koukali společně na nějaký videa s nějakýma mýmama nebo nějaký vtipný videa nebo prostě něco třeba řešíme a prostě úplně se u toho rozesmějeme. Mm-hmm. A vím, že mě prostě hrozně baví to, nebo třeba díváme se spolu na stand-upy. Mm-hmm. Taky čas od času, jo, třeba Gabriel Iglesias alias Fluffy je náš velký oblíbenec, ten má hrozně dobrý stand-upy. A vnímám to, že prostě hrozně rádi se spolu jako smějem, hrozně rádi spolu hledáváme zábavu
A přijde mi to, že se to přenáší i do toho, že máme takový jako specifický humor a některý vtipy, který chápeme jenom my. Jo, mám takový pocit, že kdyby nás tady někdo někdy poslouchal, jako třeba i nějaký písničky si jako sami spolu jako vytváříme, tak by se chytil za hlavu a řekl by si, to jsou prostě blázni. Jo, ale je to tak, no. Mně přijde, a když jsem to už s někým řešil, že mně přijde, že lidi, kteří pracují v pomáhajících profesích a faráři pomáhající profese, ale dejme tomu, že pomáhající profese by mohly být, já nevím, učitel, zdravotní sestra, nějaký sociální pracovník a tak dále, tak mývají tendenci jako ulevovat si humorem a většinou ten humor bývá i dost temnej někdy. Mm-hmm. A myslím si, že to úplně sedí, no. Protože častokrát člověk zažívá takový jako sklíčující chvíle, že mu nic jiného nezbývá, než se jako smát. Takže to nám podle mě taky funguje. Ještě něco tě napadá? A ještě poslední věc tady mám, kterou jsme taky dělali víc dřív, a to je čtení. Že jsme společně četli nahlas, vždycky jsme se nějak střídali a to mi přijde, že nějak vymizelo během mý přípravy k bakalářským státnicím a pak už jsem to nějak nedokázala, nedokázali jsme to nějak nakopnout zpátky. Nebo spíš jako máme frontu spousty knížek, které jsou super, ale nějak se k ním nedokážeme dokopat. No. Ale vzpomínám si, že to bylo super a určitě se k tomu chci zase někdy vrátit. Jo, to bylo fajn, no. Přemýšlím ještě z vrchu hlavy, jestli nás něco napadá. Za mě vše. Mě třeba ještě jako napadá jedna věc a to je, že prostě s tebou rád jako něco řeším. Jo, že třeba máme před sebou nějakou akci a prostě děláme seznam toho, co je potřeba sebou zabalit a připravit a tak dále. Je pravda, že spoustu věcí takhle řešíme právě v tom autě. Jo, to je pravda. Že prostě jedeme v autě třeba nějakou dlouhou cestu a během toho, tak pojedeme na ten tábor, tak prostě řešíme nebo něco plánujeme, jo. Hele, prostě pojedeme za našima, jo. Nebo shodou okolností teď třeba můj brácha, já pro něj něco mám, tak se ptá, kdy se u nás stavíte, že byste nám to zavezli, a teď říkám, no, tak příští týden, já budu možná tamhle, tam budu nabírat Mary, tak bych to mohl vzít přes Prahu a stavit se u tebe, tam ti to předám, jo. A tak, takže mně přijde, že to je jako hodně fajn. Vlastně všeobecně mně přijde, že je hrozně jako super, když prostě v tom vztahu najdu nějaký aktivity, které nás jako oba baví, který dokážu do toho vztahu jako zařadit. A vlastně to může být třeba ten podcast. Třeba. Jako já teď koukám doslova na stěnu, kde je obrázek, který si kreslila na svatbu a na tom je nápis Do more of what makes you happy. Dělej víc toho, co tě činí šťastným. A to je podle mě ten klíč. Jako. Najít si ty věci, které prostě dělám rád a jenom je dělat často. Jo, my prostě třeba rádi jíme, tak často píme dobré věci. A jako je to prostě možná málo, ale mně to přijde, že to je vlastně hrozně moc. Ještě k tomu vaření jsem si vzpomněla, že my rádi vaříme a objevujeme nové věci, zvláště kvůli tomu, že oba dva máme stravovací specifika, který prostě my si chceme dopřávat to dobré jídlo. To je pravda. Díky tomu experimentování a vaření doma prostě poznáváme nové věci. To je pravda. A vzhledem k tomu, že ani jeden z nás netíhne úplně k takový té české klasice, tak vlastně hrozně rádi objevujeme jako dobrý, jednoduchý recepty. Jako čas od času mám tu chuť, že se jako vrhnu do něčeho, co je jako složitý a co se dělá dlouho a co vyžaduje hodně přípravy. Ale častokrát je to mnohem víc tak, že chci jíst něco dobrýho, co vyžaduje minimální úsilí. A co se vyplatí. To se vyplatí. OK, přátelé, tolik za nás. Doufáme, že jste získali aspoň nějakou inspiraci, co byste ve vašem vztahu mohli dělat. Přejeme vám, abyste našli něco, co vás bude společně bavit a mějte se moc fajn. Ahoj. Ahoj.